Společnost Sony představila po 7 letech novou herní konzoli PlayStation 4. Ta mimo jiné uživatelům nabízí hraní her sdílených na serverech. Na trhu se má objevit v letní sezóně. Nabízíme pohled do budoucnosti her. Novou představu o zážitku z hraní, kterou vytvořili naši developeři. Inspirovali je zákazníci a navrhla ji naše společnost. Naším hostem je IT konzultant Radek Šalomon. Vítejte. Dobrý večer. V čem má být tedy největší rozdíl oproti PlayStation 3? Tak jedná se o dost výraznou evoluci. Směrem dopředu, jak jste zmínil, 7 let co nic nevydalo. Mezitím zkusilo vydat malou přenosnou konzoli. Toto je určitě snaha o odpověď na ten měnící se trh, který hodně proměnili tablety, telefony. Sony odpovídá modelem, že zkouší vzít si část toho tabletového trhu, například tím, že vydá i aplikaci, která bude podporovat tyto telefony, například se Sony PlayStation 4 bude mít takové hezké funkce, kdy budete hrát nějakou hru a mapu budete mít zobrazenou na iPadu například nebo na Androidu a budete se tam dívat, kde chodíte, ale zbytek uvidíte na své obrazovce a tak dále. Samozřejmě si bere i z toho trhu celkově tu zábavu, snaží se do Sony PlayStation 4 prointegrovat všechny ty funkce, které teď na tomhle trhu jedou, což jsou různé YouTube a tak dále. Budete si moct pustit prohlížeč a další záležitosti. Takže určitě se snaží odpovědět na to, kam se ten trh přesouvá. Uvidíme, jaká ta odpověď bude, protože ta odpověď samozřejmě bude za dlouho. Dneska Sony, nebo včera Sony představilo Sony PlayStation 4, ale když se dostane na trh, uvidíme. Hlavně když se dostane v Evropě, uvidíme. V Americe se má dostat na trh na konci tohoto roku. Podle vás tedy má novinka šanci zastavit odliv uživatelů, zákazníků právě ke smartfonům, tabletům? Tak to je určitě ten důvod, proč to Sony představilo takto brzo na začátku roku, aby zabránilo tomu odlivu a natěšilo své příznivce, že by můžou vyměnit Sony PlayStation 3 za PlayStation 4 na konci roku, protože si je vědomo určitě toho, že Microsoft připravuje novou verzi svého Kinectu a své konzole Xbox, takže potřebuje ukázat, jo, my jsme tady stále, a neodcházejte od nás a na věrné zákazníky, například na věrné zákazníky, jakými jsou čeští zákazníci, to určitě může fungovat. A je škoda, že pravděpodobně český trh nestihne před Vánoci, ale věřím. Čeští zákazníci jsou věrní, ty loni koupili herních konzolí za 1 miliardu. Stejně jako předloni, ale ve Spojených státech kleslo zhruba o 1/5 celý trh. Či si to vysvětlujete, že Češi? Já si myslím, že Češi se všeobecně drží toho, co mají rádi, co mají zažité a já sám o Češích říkám, že jsou takový jako hodně konzervativní. Nejsou to určitě takový ti průkopníci, kteří ve velkých frontách budou někde stát na něco, co je zcela inovativní a co přináší nějaký nový pohled na tu věc. Samozřejmě i mezi námi, mezi Čechy jsou takovýto lidé, ale v menší míře. Můj dojem z toho je, že v menší míře a právě proto se stále drží těch tradičních věcí a proto se to tady tak dobře prodává a nezaznamenal tady ani tenhle trh pokles. Vy jste zmínil už konkurenci Microsoft, například potom Nintendo. Co se dá čekat právě od nich? Můžou nějak Sony ohrozit? Tam pravděpodobně se dá čekat nějaké ohrožení od Microsoftu, který aspoň podle nějakých informací připravuje svou konzoli Xbox a je otázka, kam se vrhne. Ale tak určitě, protože Microsoft představil svůj koncept Kinectu, který v jednu dobu se stal vlastně jedním nejprodávanějším zařízením elektronickým na světě. A to se vlastně podařilo překonat i třeba takový zařízení, jako bylo iPad a podobně, kdy opravdu ten Kinect byl obrovsky prodávaný. A i to je odpověď, kdy se Sony v tuto chvíli odpovídá vlastně na toto zařízení Microsoftu nějakými svými funkcemi a svým produktem, který nazývá AI a podobně. Takže teď je spíš otázka, jestli jakoby Sony jde dopředu, anebo spíše reaguje na to, co už se stalo. A teď možná bude odpovídat naopak Microsoft, který to může posunout dál a může zase Sony ukázat. Jakým směrem se to dá ještě posunout, tedy aby to zůstala klasická konzole? Tak je právě otázka, jestli to třeba musí zůstat jako klasická konzole. Samotné Sony jde tou cestou, že vlastně využívá toho trhu přenosných zařízení, kdy sám má svou přenosnou konzoli PlayStation Vita, která nezaznamenala žádný obrovský boom, ale oni ji propojí právě s PlayStation 4 a Dle jejich informací, když budete připojeni na Wi-Fi, budete moct hrát ty hry na PlayStation Vita, kdy to bude využívat výpočetního výkonu velkého PlayStationu, vám to vlastně bude zobrazovat jenom tu grafiku, takže v kavárně budete moct hrát, pak přijdete domů, zahrajete si pořádně zase na velkém displeji s velkým ovladačem a tak dále. Takže tady to jsou jakoby cesta, kde Sony to určitě posouvá a Microsoft na to pravděpodobně nějak bude reagovat,
má svůj vlastní systém pro smartphony, Windows Phone, má svůj vlastní představený tablet, má další vývojáři, kteří vyvíjí a připravují. Takže uvidíme, uvidíme, ale můj pohled je, že Microsoft teď odpoví, nikoliv, že by měl Sony odpovídat. Já přesně tak. Tady se prostě nebude dít asi revoluce, ale evoluce, protože ten trh zatím je stále ještě zajímavý. Díky za rozhovor a přeju hezký večer.